touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka. A v dnešním videjku se podíváme na další stroj z nový linie československých tanků. Včera jsme recenzovali Škodu PJS a dneska se podíváme na vzora 44.1. Tady ten stroj mi přijde, aby byl úplně upřímný, asi jako nejlepší stroj z té linie v poměru tier to tier, ke svýmu týru. Když jsem ten stroj hrál, vlastně ten první den, tak se mi s tím strojem strašně dařilo a přijde mi fakt jako brutálně silný. A já vám hnedka řeknu proč. Tady ten tank na sedmičkovou heavinu máte 300 alfa dělo, který nabíjí 8,2, což není vůbec jako nějak hodně na tu alfu. Je to sedmička. Máte 2200 alfu, teda, pardon, 2200 DPM, máte velmi slušnou penetraci, jak na APčku, a máte i velmi silný goldy, 230, nemáte problém konkurovat osmičkám. Což se může zdát jako úplně nedůležitá věc, ale ta dobrá gold pene opravdu v osmičkových bitvách pomáhá hrozně moc. Celkem je obstojný héčka, 7 stupňů deprese, chování toho děla a přesnost nejsou zas tak úplně nejlepší, ale dá se s tím pořád úplně v pohodě hrát. Ten stroj je ještě celkem relativně pohyblivý, 35 km za hodinu dopředu a pak minus 14. Těch 35 je takový hraniční, jako je to plečkins, ale nedělalo mi to nějaký úplně velký problém. Tady ten tank taky hodně benefituje ze svého armoru. Máte na podvozku zepředu 114, ale je to pod takhle velkým úhlem, to znamená efektivně tam je klidně kolem 200 mm a na té turetě je actually skoro 200 mm, je tam 190 zepředu. Takže ty vzory se navzájem APčkama budou velmi blbě probíjet zepředu. Samozřejmě je tady vana a je tady kopulka, kopulka je velká, vana je velká, na tady ty místa je třeba si dávat pozor, ale dá se to nějakým způsobem zakrývat. Vana Haldownem, kopulka, případně gunblock. Pokud máte v garáži Škodu T45, což je ta prémiová československá sedmička heavinová, tak ty stroje jsou si strašně, strašně podobný. A i ten armor je velmi podobný. Takže pokud ten stroj máte, případně jste proti němu někdy hráli, což předpokládám, že pokud hrajete tier 7, tak určitě někdy hráli, tak sami víte, že ten armor té Škodovky je velmi slušný a ten vzor ho má velmi, velmi podobný. Co se týče vybavení, mám tady Gunrammer, samozřejmě abych zlepšil DPMko, Eglad a Wertstab, právě protože to chování dělá není zas tak dobrý. Je tam dlouhý aim time, lepší přesnost by tomu stroji pomohla, ale pak je to chování dělá ten kruh, disperze za pohybu a při rotaci věže opravdu hodně špatný. Takže za mě tahle ta kombinace. Tady záleží obecně celá ta linie od šestky v podstatě po tu desítku docela dost trpí na munici a na členy posádky. U každého tanku jsem to pozoroval, z nějakého důvodu u sedmičky ne. Nevím, jestli to byla náhoda, nebo jestli ta sedmička má fakt nějak líp vyřešený moduly. Každopádně na té sedmice, jako na jediném tanku, já teda na tomhle účtě ty tanky nemám vybaven, protože to videjko natáčím na press účtu, protože jsem upřímně, já jsem doufal, že mi tady vyskočí pop-upy na ty legendárky a chtěl jsem vám ukázat i ty legendárky, protože celá tady ta linie od šestky po desítku mají legendárku Xeno z kolekce, ale bohužel mi ty legendárky jako na mě nevyskočily. Už jsem nepřelogovával zpátky k sobě, takže to je úplně jedno. Učil jsem to skončil, vůbec nevím, každopádně jo, už vím. Na každém jednom z těch tanků, kromě sedmičky, jsem na svém účtu, jako na svém vlastním, vozil ochranou sadu. Právě kvůli té munici a právě kvůli té posádce. Takže takhle, HPčka, toolbox, optika, engine accelerator, consumable delivery system. Ta vylepšená kontrola nemusí být špatná, protože ta rotace toho tanku už base není úplně špatná, takže tam ten bonus je exponenciální. To už záleží na vás a na vašem playstylu. Vozím tady teda double žrádlo, smažáček, gulášek a vylepšený benzín.
Good, já doufám, že jsem řekl všechno teoreticky o tom stroji a dáme si nějakou bitvu. Dáme si pravděpodobně dvě naživo zahrané bitvy, klasicky, jako to znáte, tady ten formát, nebo tady toho formátu videí, kde kecáme o tanku, pak máme dvě naživo zahrané bitvy. Nemám žádnou úplně crazy bitvu, žádný crazy replay, který bych vám tady ukázal. Měl jsem velmi nadprůměrné bitvy, ale všechny ty bitvy byly nadprůměrné, ale nebyla to žádná jedna úplně nějaká crazy. Nebylo tam Mko. Myslím si, že za těch 10 bitev, co jsem na tom stroji měl na mainu. Ale, co ještě byl celkem vtipný, mimo bot matchmaking jsem na tom tanku měl, je pravda, mám tam málo bitev, ale 2700 průměr. 2700 průměr je číslo, který není zas tak špatný jako ani třeba na devítce. Ale to bylo pravděpodobně jako začátečnický štěstí a tím, že lidi ten stroj neznali první den a mě prostě sedl. Každopádně uvidíme, jak se bude dařit teda dneska v tady tom videu. Ještě jedna věc, má krásně vymodelovan kolečka, celkově ta textura je moc pěkná, takže za to VGčku palec nahoru. Ty tanky fakt jako už začínají vypadat pěkně. A což je fajn, já nejsem jako žádný úplně přehnaný vlastenec, že nevím, bych vychvaloval nebo hrál jenom český tanky, jenom kvůli tomu, že to jsou český tanky. Je mi to tak nějaký jedno, budu kam úplně upřímnej, desítka mě hodně zklamala, desítkový vzor. Takže desítkový vzora v podstatě jako moc rád nebudu, protože nevidím důvod. TVPčko, když vyšlo, tak to bylo jiný kafe, protože TVPčko bylo neskutečně silný už tenkrát, ale nejsem nějak jako zas až tak hrdej na to, že máme ve hře československý heaviny. Je mi to upřímně tak nějak jedno. Objektivně vzato ty tanky nejsou špatný v té linii. Řekl bych, že jsou i dobrý. Šestka je taková moc nic. Sedmička super, osmička dobrá, devítka super. Na devítku se můžete těšit, protože devítka má takový easter egg. Já vám to řeknu už teďka. Možná bych se mohl víc soustředit na bitvu a méně kecat. Každopádně řeknu vám takový easter egg, co má devítka v tady té linii. Devítka v tady té linii disponuje ne topovým dělem. Schválně se pak podívejte ve hře. Podívejte se na děla té devítky, toho TNHčka. A topový dělo, který má 420 alfu, je topový dělo. Ale pak je tam jedno dělo před tím topovým dělem, který má 300 alfu. Má asi o 400 větší DPMko, když máte ten tank fully vybavený. A ztrácíte jenom pár milimetrů penetrace. Chování děla je taky dobrý a ta mechanika, kterou ta devítka má, funguje i na to malý dělo. Tudíž, já mám i skoro pocit, a hrál jsem jako i obě děla na streamu, ale mám skoro i pocit, že ta devítka je s tím ne topovým dělem, to znamená s tím menším dělem s větším DPMkem, skoro i lepší. Ale víc si povíme až vlastně pozítří, kdy se dostane na tu devítku řada. No mezi tím, co jsem tady povídal tak různě o té linii, tak 3 kily 2700 damage. A to je přesně ono. Ten stroj má DPMko na to, aby tam ten damage padal, máte alfu na to, abyste tradeovali, máte dostatečně dobrý dílo, abyste probíjeli a trefovali svoje rány. Legendárka, výborně. Rovnou ji tam koupím. Takže po bitvě, ok. Takže v následujících videích se vždycky koupíme tu legendárku až po té první bitvě. Takže budete muset dokoukat do konce, si budete chtít vidět legendárku. Takže takhle legendárka Xeno. Tu cenu jsem upřímně mysnul, ale vy si můžete vrátit to videjko a podívat se na tu cenu. Jediný, co vím, že jsou ty legendárky jako drahý jako prase. Na tu desítku stojí 6,5 tisíce, na tu devítku, pokud se nepletu, 3,5 tisíce. Ty legendárky, je to sci-fi, ale dinosauři jsou horší. Já jsem ji třeba koupil na svém vlastním účtu na devítku to Xeno, protože ta devítka mi za prvý přijde jako fakt dobrý tank, který budu ještě někdy určitě hrát na streamu. Plus ta legendárka vypadá celkem v pohodě, jako jsou tady horší, já si myslím, že si nemusíme stěžovat, protože nám VGčko mohlo prostě hodit do hry jako nějaký další dinosaury, nebo třeba nová legendárka na padebéčko, to je strašná tragédie. Tak. Dvě liska, škodovka, já si zahraju
Přemýšlím, jestli zahrát střed, nebo ne, to rovnou agresivně levou. A nebo ještě jedna varianta, ale to nevím, jestli na to mám přímě pohyblivost. Že bych jel takhle dolů a vyjel takhle pod nima. Já se omlouvám tomu tygrovi, já jsem, to ten fakt nebyl schválně tohle. Napsal bych mu sorry, kdyby to šlo. Já už je uražený, on mě bude vytlačovat taky. Tak, tanky na krosu. Asi nebude špatný se dostat do toho rohu, doufám, že se tam nějak dostanu. Možná, jakože nemám zas tak dobrou maxima, a já to zkusím. Já to zkusím, při nejhorším dostanu nějaký rány. Goldem zkusím drive-by. Bohužel neúspěšně. No a tady proti té škodovce bych teďka neměl mít nějaký problém velký. Tak. To dělo fakt příjemný, ono papírově... Papírově to dělo působí mnohem hůř, než ve skutečnosti je. Hodně špatně tam působí ten čas toho aim timeu, ta přesnost taky není nic skvělýho, ale jako vidíte to sami. To dělo jako funguje dobře, to dělo trefuje. Doměřuje relativně rychle, jo, samozřejmě když prostě uděláte tohle, tak je ten kruh velký a celkem trvá, než se stáhne, ale při plném doměření je to dělíčko celkem hodně v pohodě. Tak, tady killshot na tu škodovku, tady druhá škodovka, a mě střílí někam asi na vrchní plát, nebo se mě snaží trackovat. Hodně rychle opravuje páse ten stroj. Je to daný samozřejmě i posádkou a vším možným, ale hodně rychle opravuje pásy. Je to fajn věc, když někde dostanete nějaký hloupý track a může vám to zachránit nějaký HPčka. Tak tady dostáváme vykempenu pravděpodobně od toho super hel, teda normálního Hellcata. Někde tam je ještě vepředu ten Panlong, kterýho jsem přísám bohu nikdy v životě neviděl v bitvě. Je to battle passový tank, kdyby to někdo nevěděl. Sám jsem ho nikdy nehrál. Tak, Lisko. Tadyhle, v takové situaci, kdy fakt máte velký kruh, nebo úplně plně rozměřený kruh, tak ten aim time může být trošku struggle. Je třeba se snažit mít co možná pořád doměřený dělo a nějakým způsobem hrát kolem toho děla, dělat neúplně rychlý pohyby, pomalu otáčet věží a takové jako různé věci, které vám můžou pomoct trošku eliminovat rozptyl děla. Tak, Panlong je hečkovatelný pro mě, rovnou se tady ukážeme sílu heček. Tak, Panlong trošku trolí. Musím je dopředu, protože to Lisko mi jinak plácne. No mi plácne tak jako tak, ale... já se mu teďka musím, já 1v3, to je hodně blbý, no. A už na to bohužel nemám HPčka. Bych to uhrál, a dvě Liska uhrát bude hodně nepříjemný. Bych mohl, já jsem měl zkoušet Golden. Asi mě tady ten zápal úplně nespasí. Co tam ránu prostě, stejně bych umřel. Jsem v kleštích. 3700 damage, 3 killy. Škoda no, škoda, že jsem neměl o chloupek lepší tým. Ale, opět, je to sedmička. A je to celkem velký damage. A jako mě nepřijde, že jsem se jako na ní nějak moc nadřel. Fakt si upřímně myslím, že tady ten stroj, tady ten vzor 44.1 je jeden z nejvýkonnějších tier 7 tech 3 heavin. Fakt je to mega silná heavina, nemám problém, nebo když ten stroj řídíte, nemáte problém v podstatě s ničím na svém tieru. S jakoukoliv, T29 dokáže být hodně otravná, uznávám, 29 dokáže být otravná, protože má pene. Taky dobrý děl, dobrý haldown, ale je to velmi výkonný tank. Rozhodně doporučuji vyzkoušet, je to sedmička, která za to podle mě fakt stojí a není to vůbec špatný tančisko.
Tak jo, toliko za mě o vzorovi 44.1, zítra se podíváme na TNH 105.000, což je taky zajímavý tank, tier to tier podle mě horší než ta sedmička, jde o to, že je v podstatě skoro stejný jako ta sedmička, akorát máte na věži přestavný pancíř, který dokáže bouncovat jako prase, ale o tom si povíme až zítra. Tak jo, doufám, že vám tady to videjko trošku pomohlo ke hraní tady toho stroje, užívejte vzora a vidíme se zítra. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.